Krásný den vám přeji u dalšího mimořádného videa k tý mezi 28. březnem roku 2022 až 10. dubnem nám vzniká výluka v oblasti Karlova náměstí až kvůli křižovatce u viaduktu. Takže mezi hlavním nádražím, viaduktem a Karlova náměstím se jezdí výlukově na diesel agregát. Případně, jako jsme jeli v minulém videu, jsou některé linky nahrazeny autobusy. Jsme v minulém videu skončili zde na Rolkách, takže si linku 10 projedeme právě odsud. Máme trolejbus Škoda 26R postavený na kastli Solarisu. Viděl datum a hodiny, tak ví, že natáčím v úterý v 8 ráno. Mám dovolenou a jsem u kamarádů u řeky Sázavy a pomáhám jim tady trošku stavět kůlnu. Což značí, že je tu na klávesnici. Takže některé pohyby nebudou úplně tak krásně plynulé. No a máme ranní špičku. Ranní špičce samozřejmě patřívá, že vám nevychází semafory. Tady ten interval na křižovatce u pošty. Příští zastávka Václava Wolfa. Směrem na Václava Wolfa je, tady jsou relativně krátké intervaly. Aby to dokázalo pustit v nějakém rozumném čase všechny směry. Protože zde jsou některé směry jsou, mají více do odbočování nebo více do cyklů, nebo je nejpotřeba více do cyklů. Takže když se našeho pohledu zleva jede do našeho směru doleva, tak tam je zrovna odbočení. A nebo když s linkou 13, se naopak vracíme do Rolky, což je, by bylo z našeho pohledu z té křižovatky zprava. Tak. Tam taky máme extra cyklus. Václava Wolfa.
okružní. Nějak mi ty sjezdy na klávesnici moc nejdou. Ale už jsme na okružní. Okružní. Zastávka na znamení. Tak jsem zastavil, než jsem chtěl. Chtěl jsem si to jenom přibrzdit. A snad poprvé jsem viděl tuto vzdušnou vexli přehozenou jinam. Zrovna přemýšlím, jaký trolejbus takhle jezdí. Osadách. Tak máme sice zpoždění, ale pustíme celou tu ranní frontu před sebe. Nebo spíš nich měřit kolonu. Příští zastávka Háje hypermarket. Je to dobrý, nevypadli jsme, to by bylo docela zajímavý úsměvný místo. Háje hypermarket. Tak mi to požadujeme hnedky dál, protože už máme téměř minutu zpoždění. Příští zastávka Severní předměstí. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Tak se musí vydávat pozor na auta, kteří by náhodou vyjížděli z parkovišť. A taky si musíme dát pozor na přejezd. Ale dneska máme štěstí, dneska nám nezazvonil. Předměstí. Jinak když sleduji to množství cestujících, tak si zrovna říkám, jestli jsem si neměl vzít klobovej trolejbus. Příští zastávka Pivovarská. Musíme to ještě proletět, tu zelenou, tady je pro změnu docela dlouhá.
pivovarská. No a protože se mi povedlo si nepřehodit vzdušnou vexli a současně pojedeme přes onen vypnutý úsek, tak si nahodíme agregát už nyní. A few moments later. Tak a postřihu jsme už sundaní z vedení, nebo bychom mohli říct z linky. Bohužel se mi povedl takový mistake, neboli velmi hloupá chyba. A to ta, že jsem na svém cestovním notebooku neměl nahratý patch, který opravuje chyby při chování. Chyby chování diesel agregátu, takže mi hra doslova spadla pod rukama. No a rozhodl jsem se, že to nebudu točit znovu, protože si rád schovám své nesouvislé povídání v době, kdy jsem už byl probuzen, ale ještě jsem neměl své první ranní kafe. Takže povídání bylo trošku nesouvislé. Sám jsem to cítil a přemýšlel jsem nad tím, co s tím, ale aspoň jste vy mladí viděli, jak vypadá dospělý člověk, ne zcela spolehlivě probuzen. Od hlavního nádraží tedy musíme podle pokynu našeho dopravního podniku Simtov jezdit už na diesel agregát. Ale by to stačilo sice až od sekčního děliče, který je kdesi v té hraní mlze před námi. Jenomže to je trošku problém, že? Protože tady odsud bychom museli, tady ten úsek už je vypnutý, jenomže to je nezařiditelné. Tak, vedení ještě není úplně snesený. Ale staré se musí sundat a nové nasadit. A tady to ostatně vidíte, tady už máme kousíček snesený. Pojďme se na to podívat zvenkova. Tady už nám sundali nám sjezdovou vexli vzdušnou. To bude tady bude posouvat. Tak. A tady naopak vidíte, že tady už ta linka zase je. A pocit tu máme na trojlevací střížky.
No, já jsem hluboce, hluboce mimo. Tak teď možná. Nádhera. No a můžeme pokračovat. Jak samozřejmě můžete se ptát, proč nejsou ty natrhovací střížky až tady? No je to z toho prostého důvodu, že ty troleje nejsou přímo nad zastávkou. Takže tady by jsme museli natrolovat tak, že bychom vůbec do toho zálivu nezajížděli, což je samozřejmě blbost. Tak já si opětovně zase znova tudíž opakovaně nepamatuju, na kterých ráze mám být, na kterých lince. Tak budeme tiše doufat, v opačném případě bude nasazovat naše sběrače ručně. Jako já už si to budu muset asi někam napsat, ale kliknout na monitor, protože si to vážně nepamatuju. A vím, že to říkám tady neustále. Příští zastávka studentská. No, jsme na špatník, ta už... Tak se to budu muset nějak vybruslit. A nejlépe tak, že uděláme záchranu dolů tady. Jsme tu křižovatku teda pěkně blbě zablokovali. Já si musím dostat na zastávku studentská. Studentská. Ten jednosměrný úsek, to je trošičku taky. Příští zastávka Hotická. Ne, úplně příjemný. Přece jenom ty stojící auta. Tím, že ta ulice je užší. Tak a já jsem zase neviděl ten ukazatel. No se to nezdá, ale pokud máte notebook s menším monitorem, tak už ty symboly trošku splývají.
hezká. A jak právě v Simtu nezní moc často, tak ty drabolníky symboly ještě nemám vykoukaný. Naučit se nějak je rozpoznávat víc. To nebylo zaparkovaný moc dobře. Já jsem si najížděl tak jako vždycky a až jsem se řekl, že se nevejdu. Řeznická. Je vidět, že projíždíme klidnější části města. Příští zastávka Jiřího z Poděbro. No ale samozřejmě, už se velice brzy dostaneme na Evropskou a tam ten provoz zase bude. Tak tramvaj v nedohlednu. Takže nám nečekaně svítí zelená a tady dokonce svítí docela i trvalé, než se právě umyví ta tramvaj. Tady je to řízeno čidlem. A viditelně čidlo funguje. Evropská konečná zastávka. No, nás čeká předposlední pohled na značku Vexlín. Přihozíme tentokrát máme. A to je ta Vexel docela hodně blízko křižovatky. Asi jste viděli, že jsem se docela obával. Že proslova přejedu, nebo že zůstanu vyset ve Vexli. Ta by rozhodně měla být blíž. No, viditelně před námi jel trolejbus jiné linky, takže jsme neměli přehozenou do smyčky. Prosíme, vystupte. No ale už jsme na konci, takže viděli jste, jaké opět čárničky musí dělat řidič trolejbusu, když je nějaký úsek vypnutý. A zvlášť, když jede tu linku poprvé, až to nemá nakoukaný, přesně tu pozici, kde se natroluje zpátky u Karlova náměstí. No a co dál víc povídat, já vám děkuji za sledování. Přeji vám krásný zbytek dne a zase někdy příště. Na viděnou.